Chceš mít takovou sbírku minifigurek, jako mám já? Můžeš začít kdykoliv, s jakýmakoliv možnostmi, který máš. Není to žádný problém. Je pravda, že sbírání LEGO minifigurek není úplně ta nejlevnější záležitost, ale pokud budete šikovní, jste schopný opravdu sehnat minifigurky za skvělé ceny a nemusíte vlastnit minifigurky v hodnotách prostě 500 e, dolarů za jednu. To je nesmysl. Stačí začít prostě úplně od mála. Stačí začít s minifigurkami, který můžou mít hodnotu 2-3 eura, proč ne? Co můžete vidět za mnou je například několik sérií LEGO minifigures, což je samostatná série od LEGO, která je zaměřená přímo na minifigurky. Mám tady například série Disney, mám tady obyčejný série, mám tady série Harry Potter, mám tady nějaký série LEGO Movie 2 například. Mám tady i samostatné LEGO minifigurky, které se mi prostě líbily a které jsem chtěl přidat do mojí sbírky. Základní otázkou je, kde Nejlépe sehnat takovéhle minifigurky. Kde nejlíp nakupovat ty minifigurky. Je pár nějakých základních možností a není to vůbec těžký. Jednou z nich jsou samotný Lego minifigures. Můžeš si kupovat Lego minifigurky. Přímo v Pytličcích, můžeš si kupovat i aktuální série, které zrovna vyšly, jsou v obchodech a můžeš tak se sbírat kompletní série. Většinou v těch posledních sériích je to vždycky po 12 minifigurkách, takže se sbíráš všech 12 minifigurek a máš kompletní sérii. Teď například bude vycházet série Disney, kde je třeba 18 minifigurek. Tam už to trošku těžší, ale i to se dá. To, jak nahmatávat ty minifigurky přes ten obal, tak o tom najdeš video tady u mě na kanále. První zdroj, kde kupovat minifigurky teda máme. To je prostě klasický obchody a jsou to ty aktuální série minifigures, které zrovna vycházejí. Druhou možností a i mojí velmi oblíbenou jsou bazary. Zkrátka nakupujte z druhé ruky. Je to levnější, můžete tam získat spoustu vzácných minifigurek, kolikrát to prodávají lidi, kteří absolutně ani netuší, co doma mají za poklad. To, že vy to máte nastudovan, že máte znalosti ohledně těch minifigurek, že znáte jejich pravý hodnoty, tak to nahrává vám, to je vaše výhoda. Neberte to jako něco špatného, nemějte z toho nějaký špatný pocit, možná, že někdo by vám chtěl podstrčit, že, že to nakupujete od lidí pod cenou a přitom ty figurky mají větší hodnotu, ale to, že ty lidi vám to prodají pod tou cenou, to, že ty lidi vám to prodají za nějakou i například velmi nízkou cenu, to není váš problém, to je jejich věc a tím se vůbec nezaobídejte. Berte to jako vaši výhodu. Čím hloubš a čím víc znalostí ohledně těch minifigurek budete mít, tím to pro vás bude jednodušší a budete tak snáš hledat různé minifigurky. Pokud se podíváme na samostatné ty bazary, tak zase, zase se to dělí na několik možností. Buď můžete kupovat celý série, i třeba zabalen z druhé ruky, nějaký i starší a tak dále. Tam ty ceny jsou poměrně vyšší, tam je to o tom, jak jste schopni vyjednávat s tím člověkem, na jakou cenu jste schopni se dostat a co jste ochotni hlavně za to dát. Dál tam máme nějaký Lego mixy, jako já jsem nakoupil tady těch 11 kilo lega, tak je o tom video tady u mě na kanále, určitě se na to mrkněte, kdo jste to neviděli. A viděli jste to sami. Koupil jsem za 3,5 tisíce korun 11 kilo lega a to lego bylo plný minifigurek. A jenom kdybych spočítal tu hodnotu těch minifigurek, tak možná jsem se na ty 3,5 tisíce dostal. Teďko na ní už nevím ty hodnoty přesně, ale nechci kecat samozřejmě. Ale jenom samotné hodnoty těch minifigurek se pohybovaly velmi vysoko. Bylo tam i pár minifigurek, který opravdu sami měli hodnotu třeba 20, 25 euro a tak dále. Tady i nějaký můžete vidět za mnou, některý tady z toho mixu mám. Dál samozřejmě můžete nakupovat po jedné minifigurce, prostě vyloženě po jedné minifigurce, ale to třeba není úplně moje oblíben, já se nerad s tím prostě zaobírám, nechci tomu dávat tolik toho času, prostě zbláznil, zbláznil bych se z toho, jo? opravdu to zabírá už i tak hodně času. A vemte si, vy můžete ty série skládat opravdu po jedné minifigurce. Já to dělám poměrně nerad, já rád skupuju, když už, tak kompletní ty série. Já mám prostě rád, že je to komplet a mám to vyřešen. A ta hodnota i celkově té kompletní série je vyšší samozřejmě. To, že je kompletní ta série, to, to ji ještě přidává na hodnotě. Samozřejmě pak můžete mít z jedné série třeba jenom 6 minifigurek z 12, jo. Je to tak, je to možný, ale já jsem třeba v tomhle fakt detailista a prostě mám rád ty série kompletní. Takže opravdu bazary, to znamená S-Bazar, Bazoš, Facebook Marketplace, dokonce na Facebooku existuje několik českých LEGO skupin, LEGO Bazar a tak dále, kde se normálně prodávají prostě lidi LEGO sety, ale je pravda, že většinou v těchto těch skupinách se angažují lidi, kteří LEGO trošku víc rozumí a který LEGO baví a přece jenom tam třeba potom nejste schopni se dostat třeba na tak nízkou cenu jako někde na Bazoši, kde prostě prodávají random lidi po například dětech po svých nějaký Lego sety a prodávají třeba celý Lego sety, ale to může být třeba Lego set, který sám o sobě má nějakou nízkou hodnotu, ale nachází se v něm právě například dvě minifigurky, které mají prostě hodnotu neuvěřitelnou. Můžou, to může být úplně obyčejný set, který se prodával v retailu za 10-15 euro prostě, jo, a ve výsledku Uh, tam může být minifigurka, která má hodnotu třeba prostě 50 euro, jo? může tam být klidně figurka, která má hodnotu 500, 1000 korun a prostě ono, obyčejný člověk tady to si prostě nezišťuje, lidi to nezajímá, nemají na to čas a prostě chcejí se, chtějí se, v mnoha případech toho lega prostě zbavit a neřeší to, je jim to jedno. Vy jste sběratelé, vy jste ty, který to baví, který to zajímá a vám to jedno není. Ještě bych chtěl zdůraznit, nebojte se s těma lidma bavit, nebojte se s nima diskutovat, o té ceně, nebojte se smlouvat. Prostě spousta lidí mi přijde, že má strach z toho smlouvat, nastřelit nějakou nižší cenu. Já kolikrát nastřelím na absolutně nesmyslnou cenu. A prostě někdy to trvá, někdy mě i někdo pošle třeba, víte kam, prostě nechce se se mnou bavit, třeba ho i, i tím jako naštvu, že prostě jsem nastřel velmi nízkou cenu, ale některý lidi prostě jim to jedno. A třeba berou za výhodu to, že prostě jsem schopen si to vyzvednout do hodiny například pokud jsem schopen ten den zrovna. Pokud jsem schopen si to vyzvednout do některý, prostě preferují osobní odběr, nechtějí to balit, nechtějí to posílat, lidi jsou prostě v dnešní době líní, nebaví je, tráce čas a prostě radši vám to kolikrát střelí za nízkou cenu, ale hlavně, že se toho zbaví. Vůbec se teda nebojte být trošičku obchodník, nebojte se s těma lidma opravdu bavit a nebojte se s nima smlouvat. A jak říkám, nejhorší, co se může stát je, že vás prostě pošlou do prdele, no. Tak co? Napíšete někomu dalšímu. Takže opravdu to záleží. Někdy se dostanete na lepší ceny, někdy se dostanete na trochu horší a už je potom na vás, na vašem zvážení, kolik jste ochotný za to dát a hlavně, aby se to opravdu vyplatilo. Já musím říct, že například asi možná bych řekl, že 100% těch minifigurek, co tady vidíte, jsem koupil pod cenou vždycky. Vždycky, pokud bych to měl takhle sečíst, to, co jsem do toho dal a to, co bych za to dneska získal, pokud bych to prodal za nějakou rozumnou cenu, normální, úplně bych to nepodstřelil, tak určitě bych minimálně byl na nule. Tím jsem si jistý. Určitě bych nebyl v mínusu. Nikdy. Jakýkoliv den bych se teď rozhodl, že to prodám, absolutně všechno, nebyl bych určitě v mínusu. Byl bych na nule, spíš bych byl ještě v plusu. Protože opravdu některé ty série, nebo některé ty minifigury, co jsem tady získal, jsem získal za tak nízkou cenu, že prostě ta hodnota jejich je vyšší a ještě v čase ona roste, že jo, samozřejmě. Každým rokem, co, co, je tady mám, ta hodnota těch minifigurek se neustále zvyšuje. Je to Lego a ty minifigurky mají svoji hodnotu a udržují si ji. Pokud, pokud se o ně dobře staráte, samozřejmě nejsou nějak rozbitý, poškozen, jsou kompletní hlavně, to je velmi důležitý. Pak samozřejmě další možností je normálně, když kupujete Lego sety, celý kompletní Lego sety, tak ty legosety také obsahují minifigurky. Můžou být legosety, kde opravdu se třeba vyplatí koupit už jenom kvůli těm minifigurkám, nebo pokud v tom vidíte i nějaký potenciál. Jsou nějaké legosety, které opravdu mají minifigurku, která je jediná, která je jediná na světě, prostě žádná jiná, nejspíš už nebude, což se vy, vy, samozřejmě taky přepovědět nemůžete, ale můžete mít nějaký odhad ohledně tohohle. To je například Legoset Tolnek, který tady vidíte vedle mě. Tak tam je minifigurka, která nejspíš z mýho odhadu z 99% už nikdy nevyjde v legu. Tahle minifigurka, tahle postava, tato ten charakter už nikdy znova nebude. Takže tam je opravdu, už teď ta minifigurka má poměrně vysokou hodnotu a do budoucna určitě bude růst. Ta její vzácnost, to, že ona je opravdu jenom jedna a ten potenciál, že v budoucnu už nebude nikdy, což nebude, protože tohle je prostě počítačová hra, která vyšla a znova už stejná nebude. Maximálně možná vyjde třeba další díl, ale hádám, že prostě zrovna tady ten charakter třeba znovu nebude a tam ten potenciál na ten růst ceny je opravdu vysoký. Zkrátka, nebojte se toho, hledejte, buďte konzistentní, každý den si najděte pár minut času. Co myslíte, mě to kolikrát taky zabere spoustu času, to není jenom o tom, že jdu ty figurky koupit, ale opravdu kolikrát já čekuju ty bazary prostě denně. Někdy jsem schopen i za den je třeba čeknout víckrát. Veškerý ty bazary. Jsem schopen je klidně podívat se na ně třeba třikrát za den, prostě ráno, po obědě a večer. Protože už kolikrát se mi stalo, že někdo tam dal nějaký deal, někdo tam dal prostě nějaký prodej Lego setu nebo minifigurek právě. A prostě pokud ten pokud je to opravdu dobrý díl, je to za dobrou cenu, nebo jsem schopen ještě, vím, že to třeba jsem schopen ještě stáhnout, tak prostě to mizí rychle, ty lidi vám to vezmou, tam jde potom o čas, jo. Takže je dobrý prostě kliknout a když vidíte, a před pěti minutami nebo před hodinou přidal uh, takhle skvělý díl někdo, tak uh, ještě máte poměrně vysokou šanci, že to čapnete a že to bude vaše. Ale nejspíš za dvě, tři hodiny už to bude pryč, protože mu napsalo dalších pět lidí. A můžou to být právě takový lidi, jako jsem já, nebo, nebo jiní členové LEGO komunity, který rozumí právě těm minifigurkám trošičku víc než úplně obyčejný člověk, který se o to nezajímá a zná tu jejich pravou hodnotu a ví, po čem šáhnout. Všeobecně se dá i říct, že co je většinou na těch LEGO setech to nejhodnotnější, jsou právě ty minifigurky. Ty minifigurky sami o sobě mají poměrně velikou hodnotu, vysokou hodnotu v porovnání s tím setem. Nejjednodušeji si samozřejmě ty hodnoty těch minifigurek dohledáte, to už jsem vám několikrát říkal. Na Bricklingu, to bych vám doporučil na prvním místě, tam ta cena opravdu bude odpovídat. Brickling a potom ještě web Brick Economy. Oba dva weby vám nechám dole v popisku a tam, tam opravdu najdete veškerý info k minifigurkám, veškerý prostě detaily, ceny a tak dále. Jak říkám, radši bych vám doporučil ten Bricklink, tam ta cena vždycky odpovídá. Už se mi stalo, že na Brick Economy někdy tam byl nějaký nesmysl ale většinou i na tom brick economy, alespoň nějak uh, všeobecně, alespoň nějak základně, jo, nějaký nástřel té ceny je opravdu pravdivý. Podívejte se na ně, Dej, ty Lego minifigurky jsou nádherné. Každá z nich je jiná, prostě každá z nich je unikátní a to se mi na tom strašně líbí, prostě to je, to je neuvěřitelné, tolik variací, tolik kombinací, je to, je to skvělý a proto i mě osobně strašně baví třeba se zaměřovat hodně na ty minifigurky a sbírat právě minifigurky. Takže je to, je to skvělý fakt. Pak taky si je můžete vystavit, ty minifigurky. Na to třeba můžete mít takovýhle vitríny. Já jsem si potom ještě tady uh, tři, uh, na 3D tiskárně vytiskl takový stojánky další, abych to mohl mít takhle ve dvou patrech. Uh, těch možností je spousta, jak si je vystavit. Opravdu na internetu existují spoustu specializovaných vitrín přímo na LEGO minifigurky. Nebo si můžete vytvořit něco doma sami. Nebo z LEGO kostek si můžete postavit nějakou výstavku. Zkrátka, nechte pracovat svůj mysl a svoji kreativitu. A určitě něco vytvoříte. Nejlepší na tom je, že ty peníze, co do toho dáte, tak ty minifigurky vám je budou v sobě držet. Ty peníze ještě dneska v době vysoké inflace a prostě víte, co se ve světě všechno děje, tak je fajn, že ty minifigurky opravdu tu cenu vám budou držet a určitě nepůjdou do mínusu. Jako. Určitě nějaký takový můžou existovat, úplně nějaký obyčejný minifigurky nebo to, který stojí s tou cenou nebo jako neznám, nevím, jestli vůbec existuje nějaká, která by šla jako vyloženě do mínusu, ale 90% půjde spíš nahoru. Pak už jenom záleží na vaší šikovnosti, jak moc vzácný minifigurky a hodnotné minifigurky jste schopný sehnat. A za jakou cenu hlavně. Takže nebojte se toho, buďte trošku obchodníci, buďte, buďte vytrvalí, kolikrát mi to trvalo i třeba dva měsíce vyjednat nějakou cenu a to teďka myslím fakt zcela vážně, může to znít jako přehnaně nebo vtipně, ale opravdu jsem se setkal s pár případama, kdy uh, to vyjednávání o té ceně mi trvalo třeba i dva měsíce, ale nakonec jsem se na tu svoji cenu dostal, nebo jsem malinko musel přitvrdit, ale nebylo to moc. Furt se to vyplatilo prostě. A jak by řekl Petr Mára, musí vám to dávat smysl. No a co říct tomuhle videu? Já myslím, že je to všechno. Děkuju vám moc krát za sledování. Mějte se fajn, vidíme se příště. Zatím, čau.